Vždycky jsem snil o krásné zahradě, ale jako úplný začátečník jsem nevěděl, kde začít, na co se vrhnout jako první. Teď už mám jasnou představu a plán a vy se teď dozvíte, jak si taky můžete vytvořit svůj zelený ráj pěkně krok za krokem. Pro ty, co jsou tu noví, tak já jsem fotřík Mirek, otec 2 dětí, který už 2 roky vytváří videa o rekonstrukci, údržbě zahrady, podnikání na internetu a taky trochu o svém volném čase. Jeden z bodů, na který se chci letos v rámci rekonstrukce zaměřit, je renovace zahrady. Přece jenom ten pozemek k tomu domu patří, byl to taky jeden z důvodů, proč jsme dům koupili, takže je potřeba tu zahradu s nějakým způsobem dát dokupy a pořádně zvelebit. Takže společně si teď projdeme můj plán krok za krokem, jak si jako začátečník v zahradničení naplánovat zahradu, jaký zásady je dobrý dodržet při tom plánování, čemu se vyvarovat, na co si dávat pozor a na konci z toho videa vám taky řeknu několik rad, který jsem se v průběhu toho studia dozvěděl a který vám to plánování o dost ulehčí. Než se pustíte do samotného návrhu zahrady, je důležité si důkladně prohlédnout celou vaší zahradu. Změřte si přesně její rozměry a vytvořte si jednoduchý předběžný náčrtek celého prostoru a tvaru. Do náčrtku pak doplňte to, jak je zahrada orientovaná ke světovým stranám, s čímž samozřejmě velmi souvisí dopad slunečních paprsků na její povrch, a což je velký faktor, který bude hlavně ovlivňovat to, kam a jaký rostliny přesně umístíte. Dále to samozřejmě bude mít taky vliv na různá zastřešení, bazén, pergolu a třeba i skleníky. Na závěr pak doplňte stávající prvky, jako jsou různé vzrostlé stromy, keře, různé pergoly nebo třeba okrasné prvky, které jsou natrvalo připevněné k zemi. A určitě nezapomeňte taky na zdroje elektřiny a vody, protože tyhle 2 faktory nebo prvky můžou hodně ovlivnit to budoucí rozmístění a taky samozřejmě množství prací, které budete na zahradě dělat. K náčrtku si pak doplňte 6 základních faktorů, který budete potřebovat pro další plánování. Prvním faktorem je světlo. Jak už jsem zmiňoval, je to jeden z nejdůležitějších faktorů, proto pozorujte zahradu v různou denní dobu, v různých ročních obdobích. Zjistěte, které části jsou slunné, polostinné a stinné, protože většina rostlin potřebuje denně aspoň 6 hodin světla, ale samozřejmě existují i stínomilné rostliny. Jako další faktor si zjistěte složení půdy. Každá rostlina totiž samozřejmě vyžaduje jiné složení půdy a jiné pH, takže je potřeba vědět, jestli máte pozemek spíše písčitý, jílovitý nebo třeba hlinitý. Můžete si samozřejmě nechat udělat i rozbor a ten vás vyjde přibližně na nějakých 1000 korun, takže to není nějaká zdrcující částka, takže určitě nad tím uvažujte. Po složení půdy je dobré zjistit, jak je na tom vaše zahrada, co se týče množství vody. Je vaše zahrada spíše suchá nebo vlhká? Některé rostliny potřebují velké množství vláhy, jiné jsou zase suchomilné. A samozřejmě taky nezapomeňte zvážit, jak budete zavlažovat trávník a rostliny, protože pokud máte větší zahradu a nechcete mít všude roztahaný hadice, tak z největší pravděpodobností budete i muset trochu kopat. Další věc k zápisu do náčrtku je klima. Povětrnostní podmínky hrají velmi důležitou roli při výběru rostlin, které budete chtít umístit na zahradu, takže je dobré vědět přesné specifikace té oblasti, ve které se vaše zahrada nachází, protože to, co dobře poroste v teplých oblastech, samozřejmě nemusí růst v těch chladnějších. No a jako poslední faktor je samotný prostor. Je potřeba vědět, kolik místa máte k dispozici v jednotlivých částech zahrady vzhledem k její dispozici, protože stromy a keře potřebují dostatek prostoru pro růst. Musíte brát taky v potaz, jak široký může být jejich kořenový systém, takže je potřeba nad tímhle dost přemýšlet a dokázat si představit to, jak to v budoucnosti potom po umístění rostlin bude vypadat. Tyto faktory vám pak do budoucna určí, jaké rostliny, jaké druhy a poddruhy budete moct na zahradě umístit a také samozřejmě, jaké množství jich tam budete moct vysadit. U nás je to celkem jednoduchý, máme obyčejný obdélník, co se týče tvaru zahrady, celkem i relativně v rovině. Jediný problém může být v tom, že druhá část zahrady je mírně ve svahu, ale to nám moc nevadí, protože tu budeme využívat zejména pro pěstování ovoce a zeleniny. Jako další krok si napište, jaké hlavní funkce by vaše zahrada měla splňovat. Chcete spíše anglickou zahradu s trávníkem,
nebo chcete japonskou zahradu s rybníkem a kameny, anebo třeba bylinkou zahrádku. Rozhodněte se, jestli bude zahrada sloužit pro pěstování zeleniny, k dětským hrám, nebo třeba jenom pouze pro relaxaci, případně kombinaci těchto aktivit. V našem případě nejde tak o vzhled a celkový dojem zahrady, chceme se totiž spíše soustředit na praktické využití, jako je právě bazén, dětské hřiště a pěstování zeleniny a ovoce. Ve chvíli, kdy máte udělaný základní náčrtek, máte vymyšlený styl a využití vaší zahrady, tak můžete přejít k vytvoření samotného plánku vaší budoucí zahrady nebo vašeho budoucího zeleného ráje. Můžete použít papír a tužku, ale to je z mýho pohledu spíše pro více umělecky nadané jedince. Lepší řešení je využití nějakých grafických programů, jako je třeba PaintNet, případně MindPaint, ale bude vám stačit i klasický malování. Jediný, co doporučuji, určitě využijte program, kde můžete pracovat s vrstvami. Nejlepší řešení je pak samozřejmě využití samotných plánovačů zahrad, který máte online nebo si je stáhnete do počítače. Mezi nejznámější patří například My Garden od Gardeny a nebo třeba Garden Puzzle. Ale ať už budete používat jakýkoliv program pro plánování zahrady, existuje obecný návod, podle kterého byste měli postupovat. Na začátku si překreslete náčrtek a doplňte informace potřebné pro software. Pak si rozdělte zahradu na funkční zóny a naplánujte umístění cestiček, které jednotlivé části propojí. Poté přijde na řadu výběr trávníku a to, jakou plochu bude zabírat. Zvažte, jak bude trávník v dané zóně využíván, jestli okrasný, sportovní, odolný vůči stínu a také kolik času jste jeho údržbě ochotni obětovat. Pořadí následujících kroků bude hodně záviset na tom, jak jste zběhlí v organizaci a skloubení několika věcí najednou, protože musíte umístit rostliny a samozřejmě i ostatní užitkové a dekorační prvky, které jste si do zahrady vymysleli. K tomu musíte brát ohled na to, jak rychle rostliny porostou, jaké potřebují složení půdy, jak jsou na tom s vláhou, jestli vyžadují spíše stinné nebo polostinné prostředí. K tomu musíte myslet na zavlažování, údržbu v podobě sekání a zastřihávání, případně hnojení. Je toho opravdu hodně a to jsem ještě nezmínil údržbu právě těch neživých nebo toho vybavení, co se chystáte umístit na zahradu, jako jsou různý pergoly, bazény nebo třeba zahradní domy, protože ty vám bez údržby docela rychle odejdou. Malé odskočení, pokud vás baví plánování zahrady, tak určitě mrkněte na Fotříkov na stránkách Hero Hero, kde ve čtvrtek vyjde prémiové video, takže bude k dispozici pouze tam. V tom videu vám ukážu právě některé online programy pro plánování zahrady, jako je My Garden anebo Garden Puzzle, které jsem zmiňoval dříve, plus ještě nějaké další. Navíc k tomuto videu jsou tam ke stažení pomocné materiály v podobě několika karet, které si pak můžete vytisknout a můžete je použít při plánování zahrady v reálu, kdy vám připomenou, čemu věnovat pozornost a na co si dát třeba pozor. Taky tam najdete výtah z tohohle celkového videa v podobě jednoduchého návodu krok za krokem, abyste si nemuseli dělat poznámky. Navíc si tam můžete pustit všechno bez reklam a videa tam vycházejí s předstihem, takže na Hero Hero mrkněte na profil Fotříkov, odkaz najdete dole v popisku videa. Pokud je toho na vás hodně a přijde vám to těžké, tak jako na začátku mě, tak vám teď řeknu, jak jsem postupoval já, a to pomocí zdravého selského rozumu. Jako první krok do každé zóny umístíte hlavní věc, která je typická pro danou zónu. Pokud teda budete mít odpočinkovou zónu, kde si budete chtít po obědě na chvilku lehnout nebo v průběhu večera si tam číst knížku, tak jako první umístěte lavičky nebo třeba lehátko, případně zahradní gauč. Pokud budete mít zónu, kde byste chtěli grilovat i za deště, tak samozřejmě jako první umístěte pergolu. Pokud budete mít zónu, kde si budou hrát hlavně děti, tak jako první umístíte pískoviště a dětský domeček s houpačkou. Po umístění všech těchto hlavních prvků v jednotlivých zónách přejděte k samotnému výběru a umístění rostlin. Jako první začněte stromy, ty vlastně jsou základ každé zahrady, poskytují stín, poskytují soukromí a pomáhají vytvořit strukturu zahrady. Následně po nich vyberte keře, který vám poslouží jako například živý plot nebo jako oddělení jednotlivých zón. U stromů a keřů na začátku zvažte, jestli chcete listnatou nebo jehličnatou variantu. Listnaté stromy a keře poskytují větší variabilitu, co se týče barev a listů.
Jehličnaté zase mají výhodu v tom, že ve většině případů jsou stále zelené po celý rok. U listnáčů taky musíte počítat s tím, že je u nich mnohem větší náročnost časová na údržbu, protože musíte samozřejmě hrabat a nějakým způsobem likvidovat listí. Po výběru a umístění jednotlivých stromů a keřů se zase vraťte zpátky k těm hlavním věcem v jednotlivých zónách, jako je právě grill, pergola s osvětlením, nebo třeba dětský domeček, případně zahradní domeček a zakreslete k ním přívody elektřiny a vody. Ty se snažte umístit tak, abyste se s dostatečným odstupem vyhnuli budoucím kořenovým systémům právě u stromů a keřů. Rozmyslete si také to, jak se bude v budoucnu zavlažovat trávník a ostatní rostliny. Jak už jsem zmiňoval, pokud máte větší zahradu a nechcete mít všude natahaný hadice, tak je dobré si do nějaké centrální oblasti té zahrady přivést vodu, odkud pak právě můžete napojit nebo zásobovat zavlažovací systém anebo plnit konev. Jako další na řadu přijdou umístit trvalky a letničky. Tyhle rostliny vám vlastně pomůžou dotvořit hlavně barevnost vaší zahrady. Každá skupina má svoje pro a proti. Trvalky mají výhodu v tom, že se jim daří v, řekněme, nehostinnějších oblastech, na různých skalkách nebo v místech s horší zeminou. Na druhou stranu zase kvetou kratší dobu. Z toho vyplývá, že se velmi hodí jako takový kulisy před právě stromy a keře. A samozřejmě podstatná výhoda je v tom, že je nemusíme vysazovat každý rok znova. Ledničky zas na druhou stranu kvetou mnohem delší dobu, nevyžadují tolik péče a každý rok si můžete zvolit jinou variantu. Proto z těchto důvodů je vysaďte nebo umístěte někam, kde budou hodně na očích, do místa zahrady, kterou nejvíce využíváte, jako je například vchod na zahradu, anebo třeba právě k pergole. Nakonec vám zbyde umístění různých bylinek, květináčů a dekoračních prvků samozřejmě, ale to jsou drobnosti, u kterých vysloveně nezáleží nebo nehraje roli pořadí jejich umístění a je nejvhodnější je umísťovat nakonec, protože vám pomůžou dodat takový ten osobitý styl té zahrady. Pomoc výběrem rostlin najdete na stránkách atlasrostlin.cz, kde si můžete vlastně pomocí filtru vybrat rostliny podle podmínek, které panují v té dané zóně nebo celkově na vaší zahradě. U každé té rostliny, u každého druhu máte samozřejmě fotografii a pokud náhodou fotografie chybí, tak není to nic, s čím by vám neporadil strýček Google. Ale ať už budete postupovat podle z toho mýho plánu, krok za krokem, nebo máte nějaký svůj vlastní postup, tak vám teď ještě řeknu 5 rad, nebo 5 pravidel, kterých jsem se držel při plánování já a který jsem hlavně odkoukal od mýho táty, který byl taky dlouhá léta amatérský zahradník. Rada číslo 1 zní: v jednoduchosti je síla. Pokud jste amatér jako já, tak hned ze začátku se nesnažte o příliš velké kombinace, jak co se týče rostlin, tak barev. Platí totiž pravidlo, že od jednoduchého ke složitějšímu je to snadná cesta, když to opačně od složitého k jednoduchému už je to mnohem horší. Takže třeba první rok si umístěte jenom stromy a keře, ostatní kytičky a rostlinky pak můžete dodat až další rok, kdy už budete mít představu o tom, jak celková údržba zahrady probíhá a případně kolik jste ochotní a schopni tomu obětovat času. Ten čas, kdy budete se teprve seznamovat s tou zahradou, pak můžete získat tím, že si koupíte víceleté sazeničky. Rada číslo 2 je ta, že vybudování zahrady zabere čas. Ta konečná podoba, kterou vy si představujete, kterou máte vlastně zobrazenou v tom vašem plánu, tak ta se vám z největší pravděpodobností, pokud vyděláváte nějaké normální nebo všeobecně průměrné množství peněz, tak ta podoba té zahrady se vám zobrazí až za několik let, protože vyrůst stromu trvá třeba i 10 let, než získá tu podobu, kterou vy si představujete. V tomhle případě opět můžete využít právě víceleté sazeničky, které vám pomůžou získat trochu času a ten ráz té zahrady vám překvapivě pomůžou trošku urychlit. Rada číslo 3 zní, že menší květiny, jako jsou právě trvalky nebo letničky, případně bylinky, ale i menší keře, můžete na začátku, třeba ten první rok, umístit v květináči.
To vám dá možnost představit si, nebo získáte vlastně lepší představu o tom, jak pak celkově ten daný úsek té zahrady nebo ta zóna budou vypadat a můžete si to různě aranžovat a zkoušet nové kombinace předtím, než je vysadíte natrvalo. Rada číslo 4 je taková, že až budete mít kompletně hotový plán vaší budoucí zahrady, tak ho vemte, vytiskněte si ho, vemte ho do ruky a fyzicky si s ním jděte projít tu zahradu. Ono od toho monitoru se může zdát, že máte všechno, ale jsou prvky, které prostě si nevšimnete nebo je systematicky vynecháváte z nějakého důvodu. A takhle při té fyzické prohlídce a při tom fyzickém představování a hraní si s tím na ně můžete narazit a zjistíte, že to je třeba pro vás zrovna podstatná nevýhoda v nějakém smyslu, takže určitě tohle vyzkoušejte. A pátá rada je ta, že když už budete mít hotový ten plán i tu fyzickou prohlídku, tak už to nespadá sice do nějaké kategorie své pomocí, ale já to doporučuji, protože mám známýho zahradníka, takže vemte ten plán a zaskočte za ním nebo případně právě do nějakého zahradnictví, kde vám poradí, jestli všechny ty kombinace těch rostlin a těch i neživých prvků a různých užitkových předmětů, který tam plánujete umístit, jestli vůbec jsou možný, jestli těm rostlinám se tam v tom daném prostředí bude dařit a taky vám dají představu o tom, jak dlouho to bude trvat vybudovat. Samozřejmě počítejte s tím, že ve většině případů vás to bude stát nějakou korunu, ale nebude to tak drahý, tak nákladný, jako když byste tam přišli úplně bez plánu, jenom se základníma informacema. Takže určitě to zvažte, protože i to vám potom v konečném důsledku může překvapivě ušetřit čas a peníze, když zjistíte, že třeba nějaký strom nebo nějaký druh rostliny by ve vaší oblasti vůbec nerostl. Ale sebelepší plán, mapa nebo příprava obecně je vám na nic, pokud na tu danou akci nebudete mít dostatek času. Proto je vhodné si naplánovat i průběh celého roku. Ono vám to dost pomůže, když pak přijdou, jakože vždycky přijdou nějaké nečekané události, které zahýbou s nejrůznějšíma věcma. Takže když máte udělanou přípravu nebo plán, tak vám to pomůže se s těma nečekanýma událostma mnohem lépe vypořádat. Co konkrétně mě a vás čeká tady na kanále, se můžete podívat tady v tom videu, kde jsem shrnul vlastně svůj celý plán pro rok 2025.